OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu strašně rád, když půjdeš do Fortnite item shopu a zadáš tam kód MAXIK. Za prvý, když použiješ tenhle kód, tak máš velkou šanci na to, že právě ty dostaneš gift a taky tím podpoříš mě a zároveň i Maxe. Takže děkuju všem, co tenhle kód používáte a vy už si jenom užijte video. Takže tak, takže přidali tady tu holku. Pak přidají tady tyhle pickaxy. Ten med glider. Tenhle emote, co je v pohodě za 300. Pak tady bed signál. Nějaký music pack a tady tahle bundle. Problém, ale live event není. To není live event, to není pravda. Prostě 14.00, jenom Fortnite oznámilo spolupráci s Batmanem a byl update, to je jediný, co se stalo. Ale nikdo neměl být žádný life event, prostě. Vám kecali. Actually to vypadá, že tady bude hodně brokovnic. Ale mojím FPSkům se tady moc nelíbí v tom městě. Sorry, jestli jsou lagy, jo, ale já za to nemůžu. Mně se to prostě seká, jak tady je strašně moc lidí, hej. No tak, chceš ten loot? Tohle je moje město, chápeš? Moje! Hm.
moje město. Moje. Ani tvoje, ani tamtoho tejpka. Prostě je to moje město, chápeš? Já jsem byl ten, co když jsem byl malej se díval na Batmana. Teď to jenom neposrátne, asi totální youtubera takzvaně. Tak, až někoho najdu, tak vám ukážu ty boomerangy. Tady to musí být strašně super, když jste fakt trickshotter a vydávám tady finální zóna. Protože prostě tady máte redeploy, hej, takže se prostě nezabijete na full. Což je actually good. Já nevím, ale já mám úplně flashbacky starého stilted z tohohle, kámo. Ale úplně extrémní. Tady prostě stačí pár zdí, jak jsou na stejném místě a už mám totální flashbacky prostě. Ze starého tilted, kámo. Nevím jak vy, ale úplně všechno, kámo. Mě tady připomíná starý tilted teď. Legit. Každý jeden roh, každý jeden kousek, kámo, zábradlí. Nevím jak vám. Máš nice and s pumpou, dík. Pracuju na něm. Když nejsi třeba nejlepší ve stavění, tak musí mít strašně dobrý aim. Prostě shroud? Minus 50, minus 50 znova. Fuck. Fuj, teď jsem se mám posral. Fuj. Jeep. Ok, ale ani jednou mě nehyt tím boomerangem. No jednou pak na konci. Ok, takže ten boomerang funguje takhle, ok. A bojím se hlavně, že dostanu... Já jsem nikoho zabil? What? Prosím? To ti jebe. Tohle nikdo neviděl. A nebude to v žádným klipu. V žádným klipu to nenajdu. V žádným. Ani v jednom klipu. Tohle se nikdy nestalo. Sice to bude na YouTube, ale nikde jinde to nebude než na YouTube. A... Ne, tohle je mega unlucky. Tohle mega unlucky. OK. To beru, viď? Let's go! To je mrdá. Tak bych se jakoby zasloužil nějakýho toho saba, viď? Co si budem?
to ti mrdám. Let's go, kámo, dejte si sak maxik do shopu, dejte mi odběr na YouTube a follow na Twitch. Před příští vykonujeme advanced, že uděláme stream GG, kámo.